Nord Video uvádí Andílci. Přítel v nouzi. Nevím jak vy, ale podle mého názoru je nejsilnějším poutem přátelství. Ráf, vím, že se na mě zlobíš, tak aspoň promluv, řekni cokoliv. S přítelem dokážete hovořit o problémech beze slov. Neviděla jsem ji od včerejška. Musíme ji najít, než začne profesor Arkan něco tušit. Přítel o vás má strach a udělá cokoliv, aby vám pomohl. Anděl nebo ďábel? Co když Sulfus odešel? Neutekl by ze školy, že ne? To vůbec neříkej, a to ani v legraci. Za všechno můžu já, určitě. Neměli jsme na něj šít boudu. A? Co je to? Ano, jsem přesvědčená. Přátelství je vazba, která boří bariéry, přenáší se přes všechny problémy a poráží podvody. Není po ní stopa. Hledala jsem v každé chodbě, v každé místnosti a nic. A my jsme zase hledali v kavárně, ve školní hale, před školou. Raf se vypařila. A nejen ona. Jo, Sulfus prý zmizel taky. Všichni ďáblové ho už dlouho všude hledají. Co pak to děláš? To je Rafin deník, nemůžeme si ho číst. Já vím, ale bojím se, že Raf je ve velkém nebezpečí. Uri má pravdu. Musíme se podívat. Oh, je to vzkaz od Sulfuse. Chtěl se s ní setkat u místnosti úkolů. Zajděte tam. Možná, že najdete nějakou stopu. Já budu čekat tady pro případ, kdyby se náhodou Raf a Sulfus vrátili. Hele! Co jste provedli s Raf? Jestli jste ji ublížili, vyřídíme si to spolu. Dobrý pokus, jenže to my jsme oběti. Ta vaše bláznivá Raf Sulfuse unesla. Raf, o čem to mluvíte? Myslím, že vám vaše rohy poškodily mozek. My rozhodně na rozdíl od vás mozky máme, takže si to tady pořádně přečtěte. Vypadá to na nějakou léčku. Sulfus poslal Raf stejný vzkaz. Tady je ručně psaný jeho vlastní rukou. Nerozumím tomu. Proč by si posílali stejný vzkaz? A proč tady před místností úkolů? Proč by to dělali? Nedává to žádný smysl. Proč psát vzkaz, když víte, kde se setkáváte? Tentokrát musím souhlasit. Ledaže by... Ledaže? S tím Sulfus ani Raf neměli nic společného a... nepsali ten vzkaz. Fajn, andílci se asi pomátli. Počkej chvíli, mysli přece. Myslím, že oba tyhle vzkazy psala stejná osoba. Ty tvrdíš, že to na Raf a Sulfuse někdo narafičil? Páni! Je to docela možné a vysvětlovalo by to jejich podivné zmizení. Jestli máš pravdu, jsou naši přátelé v nebezpečí. Budou potřebovat pomoc. Pak tu zbytečně marníme čas. Co to k čertu je? To nevím, ale Sulfus a Raf jsou někde tam. Pak musíme za nimi, ať je to nebezpečné, jak chce. Nevím, na co čekáte. Hej, jsi v pořádku? Jo, díky. Co se to s námi stalo? Kde vlastně jsme? Místnost úkolů nás spolkla. A teď jsme tady. Jo, už si vzpomínám, dostala jsem vzkaz a pak jsme spadli. To je ale vážně hrozné. Proč? Proč si to udělal, Sulfusy? Co to říkáš? Já se chytil do pasti jako ty. Jo, ale to jsou ty tvoje triky. Nebo jsi se mnou chtěla být sama? Doufám.
doufám, že nás někdo brzo vysvobodí. Chlapusku, drž se! Kabale, kde pak jsi? Jsi v pořádku? No jo, celkem to jde. Sladkůstko, jsi v pohodě? Jenom malé škrábnutí. Otázka je, kde to jsme? Vůbec jsem netušila, že se odváží vstoupit do temné propasti. Bojí se o Raf a Sulfur, se udělají cokoliv. Ano, Malakaji, jejich pouto je velmi silné. Neměla bych je podceňovat. Tahle ta bandička se nesmí k našim vězňům vůbec dostat. Postarám se o to, paní. Ty, Malakaji, tvoje moc nestačí proti dvěma andělům a ďáblům. Lehce by tě přemohli. No, ledaže bych ti pomohla já sama. Jak to uděláte? Ticho! Pozoruj a uč se ode mě. Zamlžená pustoto, tvoje temná panovnice tě volá. Vyslyš mě! Uspokoj můj útroby svírající hlad po odplatě. Vychutnej za to můj zlověstný jed, který mi koluje v žilách už po tisíciletí. Spoj se mnou a pomoz mi vytvořit mocný nástroj, který zlomí mé nepřátelé! Vezmi a jdi a věř, s tímhle dokážeš porazit anděly i ďábly, ale jednej rychle, než najdou Sulfuse a Raf. Tělesná křídla! Trhej! No tak! To vůbec nefunguje. Promiň, moje síla je proti těm řetězům k ničemu. Ty, promiň, já taky nic nezmůžu. Pochopila jsem, že s naší situací nemáš nic společného. Proč ta změna? Cítila jsem to. Vlastně nevím, jak to mám vysvětlit, ale když jsme se dotkli a porušili veto, tak jsem to prostě nějak cítila. Jo, já taky. Byl tu ten vzkaz. Někdo nás vážně chtěl chytit do pasti. Ale kdo? Kdo to byl? Já nevím. Ať je to kdokoliv, rád bych s ním mluvil. Kolikrát ti ještě budu muset říkat, že tudy vede jediná cesta a ta je tady. Je to jediná cesta, ale my umíme létat, nebo jsi už zapomněla? Proč by si chtěla létat nad stromy? Viděla jsi, jak jsou vysoko? O, zatemnil se ti mozek. A dost, nech toho, přátelé jsou v nebezpečí a my marníme čas. Tak co navrhuješ, půjdeme nebo poletíme? Můžeme přece obojí, pokryjeme tak daleko větší území. Sladkůstka a já půjdeme po cestičce a vy dvě třeba leďte nahoře. Doufejme, že někdo z nás Raf a Sulfur se najde. Buď silná, přátelé nás potřebují. Musím je zastavit za každou cenu. Ne. A? Co to bylo, Kabale? Cítila jsi to taky? Takové silné chvění. Zdá se mi to, nebo jsou ti orlové divní? I mně jsou podezřelí. Zbavit kabíry je. Jsme bezmocné. Musíme se vrátit. Doufám, že andělci měli cestou víc štěstí než my. Opatrně, Uri, prosím. Pozor na jeho tlapy. Jeho drápy mě neděsí. To spíš jeho útočení. Myslím, že mám nápad. Přikryj si uši, Uri. Zvuková křídla! Zvukové vlny divokým zvířatům vadí, proto je dokážou zahnat.
Myslím, že jsme přecenili svoje schopnosti. Už mě nic nenapadá. Pak bychom měli co nejrychleji zmizet a doufat, že nás nebude sledovat. Dobrá děvče, tak tedy rychle. Květinová křídla! Co když nás tady nikdo nenajde? Jak tohle můžeš říct? A kdo asi ví, kde jsme, Raf? Když nás přátelé nenajdou, tak to nevím. Sladkůstka a Uri mě nikdy hledat nepřestanou. Cítím to tělem i duší. To ale nic nemění. Nesmíme propadat panice. Jak bych se měl cítit? Upřímně, já tyhle řetězy nedokážu roztrhnout. Možná tu zůstaneme na věky. Navždycky. Máš pravdu, to proto, že nejsme smrtelníci. Co navrhuješ? Možná vím, proč ty řetězy nemůžeme přetrhnout. Jsme nesmrtelní. Možná bychom se měli přeměnit v lidské bytosti. Myslíš, že by to šlo? A co můžeme ztratit? Koksy! Bazilišku, no tak. Aktivuj moji proměnu! Chránit a bránit! Aktivuj moji proměnu. Klíč a mást. Výborně, funguje to. Báječný nápad, Raf. A teď rychle odtud. Je tady odemknuto. Zbavil jsem se těch andělů a ďáblů, ale Raf a Sulfus jsou na útěku. Uklidni se, všechno je pod kontrolou. Ale jsou volní. Zatím si to myslí, Malakaji, přesně tak, jak jsem chtěla. V českém znění Jana Páleníčková, Klára Šumanová, Jana Mařasová, Nikola Votočková, Michal Michálek, Pavel Vondrák, Kamila Špráchalová, Antonín Nenavrátil, Kateřina Velebová, Ladislav Cigánek, Bohdan Tůma a další. Překlad Klára Motičková, zvuk Radomír Šrámek, produkce Bára Hornichová, dialogy a režie Zbyšek Horák. České znění pro Nord Video vyrobila ve studiu ProTime tvůrčí skupina Josefa Petráska v roce 2010. Neunavně proti ohňu bleskům, dobře tvou mysl zná, že vším zlým tě vždy ochrání, jen tak se nepozná podlý ďábel, který svádí vás, ale když budeš mít, tak zrav ho vždy pozná.